takže by nadávání byla. Hodí do píska. Není nějaký trik, ten bojové umění. Tě přebere mě, tě složí k zemi, jak nic. No jo, ale to holka, musí zase vrátovat. Jo, jestli si stavě, že tě čas do kuli, tak to... Ne, do kuli, že jenom asi poradí. To asi hodně kluků myslelo, já si nejsou frajeri. Normálně ve třídě, ne, si dva kluky zmatil, ne? No tak si je. Ale fakt, jo. Jsou to čuráci. Jo, tak čuráci si musím vám. No ne, že? Přijed na Horničák ve fitku místku a tam by si mohla všechny zlata, tam jsou sami černí a tam jsou sami retardí potom. Jo, dobře ty! Jo! Ako jsi zabil? Já jsem věděl, že na tebe je spoj. A pane a pěšťáka, dobré! Pozor, my jsme, no, teď byli ve městě. No.